Jo, je to ňuňánek, víš, ty jo. To je ňuňánek, ty jo. Dám. Znám, ale teď jsem to dala do auta. Neudržím, bereme. Další. Tady, prosím, veďte si na zahřátí. To by taky vidím. Chceš? Ale je pro takhle nic. Ty to není prýkladný. Ale můžu? Ne, Paní Levá, ty se točí! A nejde zvíkat!
Hele, a nevěsta s ženichem by se měla přidat. Všechna cestu je ruku za nevěstu, všechna cestu za nevěstu. Pojďte si skočit jak zavlada děti. Vidíte to kolik? Na poslední 45. No. Jsme najde před úplně hotovej. Pocenej. Kde máš hlavu? Takže vás poprosím, co můžete sežrat, to sežerte. Co můžete vypít, to vypijte. Ať ho pořádně pumpnem. Máš to dobrý. Všechno zadarmo. Otočujeme se po hostinu jedna teď! A tím je naše posto počal! Děkuji vám všem, pomohli jsme přišli, že se dětské nebavili. Děkuji vám všem, že jste byli zpátky. Děkuji všem.